Tak máme tu před sebou už první úplně k roku 2018. Pěkně si pospíšila, máme ho tady už 2. ledna. A tak já vám přeju krásný vstup do nového roku. A pojďme se podívat na to, co ještě bychom se o tomhle úplňku mohli dozvědět. Máme ho v raku, budou nás tady ve zvýšené míře pronásledovat emoce, a to ať ty pozitivní, tak ty negativní. Všechno můžeme vnímat jakoby do extrému. Na druhou stranu máme slunce v kozorohu, takže to bude hodně praktické. Budeme si přát nebo chtít mít i ty emoce zařízeny prakticky. To je celkem dobře vyrovnaný úplněk. Řekla bych, že to je jeden z těch lepších. Vezmeme-li v potaz to, že je tedy radši, což je asi tak jedna z těch horších variant společně s rybým úplníkem. Ale celkově mi to přišlo jako, že se budeme chtít dopátrat výsledků, domoci nějakých hmatatelných záležitostí. A že celý ten úplněk nás bude vést k tomu, aby jsme tohle buď viděli, anebo nám to přišlo zvenčí. A já se teda podívám na to, co nám půjde zvenčí. Tak, a je tady samá moudrost a je tady akce. Tak to je asi to nejlepší, co si můžeme přát. Takže. A tady, jak vidíte, tak je to samé, co jsme měli ve výkladu na přelom roku. Takže on ten úplně kratší bude docela moudrý. Možná nám přinese, pokud to tady bereme jenom z pohledu toho, co nás bude ovlivňovat zvenčí, co bychom měli vychytávat, nebo jak přistupovat k tomu, jaké vlivy, události, situace, emoce na nás půjdou zvenku a jak na nás budou působit. Tak na nás můžou působit moudře. Mohou to být vlivy od partnerů nebo z partnerské oblasti, nebo ta partnerská oblast může být tímto úplňkem více osvícena. Více budou vyvstávat ta témata k řešení partnerských vztahů, když žena bude chtít uplatnit svoji moudrost, svoje já, bude chtít možná dominovat, chtít nacházet soulad s tím mužem, s tou mužskou energií, která je možná trošku rázná, možná trochu agresivní, možná trochu pevná a neústupná. A budete chtít nacházet střed, nacházet něco, co vás oba vyhladí, co vám ukáže prostor, ve kterém se můžete oba sejít a kde si můžete rozumět. Takže mi to přijde, že to bude o nacházení souladu mezi jemností a drsností. O tom, že právě v tom můžete najít ten malý úspěch, to malé završení, ten malý výsledek, pokud jste se třeba snažili o vylepšení partnerských vztahů, nebo jste v tomhle něco řešili, nebo hledali sami sebe, zejména pokud jste tedy žena. Tak v tom období úplňku se dobře dívejte kolem sebe, protože buď tu svoji odpověď najdete u někoho, kdo už ji zná a kdo vám ji třeba mimo děk prozradí, byť třeba jenom v nějaké náhodě. Nebo naopak budete zabržděni v nějakých zbrklých rozhodnutích. Takže co úplněk zastaví, to zastavil správně, protože není vhodné to pokazit. Ať se budete cítit jakkoliv tyto dny, vezměte tedy dobře v potaz to, že zvenčí jde taková jemná rovnováha, na kterou stačí trošičku fouknout někam na špatné místo a ona se zhroutí. Přijde mi to jako období velmi cenných informací, které jsou tím, že jsou jakoby radší, tak jsou vyvedeny do extrému. Ale že nám
buď tedy dají tu správnou informaci v pravou chvíli, anebo nás zastaví přesně na místě, kde je potřeba, abychom nic teď nepokazili. Takže ta pozornost by měla být namířena na intuici a na akci, která je v souladu s tím, co opravdu chcete do budoucna. A s tímhle tady můžou ještě vystupovat témata, která jsou dlouhodobě neřešená nebo neřešitelná. A potom záleží na tom, do jaké míry bude chtít řešit ten druhý partner. Protože žena je bude chtít řešit spíše intuitivně a v klidu a muž možná silou a definitivně. Zatímco žena bude ochotná jít s cestou kompromisu k budoucnosti, muž chce mít jasno teď a hned. Takže tady je možné, že když to nepůjde, tak to nechte být, ještě to dozrá. A to hledání, to citlivé hledání toho společného prostoru pro ty kompromisy může tedy přinést dvojí výsledek. Buď vás to celé zastaví ještě na chvíli, anebo dosáhnete toho výsledku. Ale jakoby výrazněji se vám ukáže prostor, kde je možné řešit tyhle záležitosti. Ať už ho využijete, nebo ještě ne, tak je alespoň dobré o něm vědět, že existuje a jak asi tak vypadá. Takže já vám přeju, ať tímhle obdobím projdete co nejlépe a věřte, že ten leden vypadá parádně, krásně a není třeba vůbec nikam spěchat. Dejte na jemnost, na něžnost a vsaďte na to, že toho dobrého se člověk dočká. Netřeba to mít hned, někdy se vyplatí si počkat. Tak přeju krásný vstup do ledna. A těším se zase u nějakého dalšího videa.